Čusbus! Vítáme vás z PvP arény v nápovu po craftu. A teďka tady točíme zase s někým jiným, než s jiným kamarádem. Hrozný lagy, Toreto útočí. Toreto, ten se mnou teďka točí, má už skiny a my až tuto video dotočíme, tak to dáme na YouTube a pošlíme. Jsem si viděl, jakou mám hlavu, ne? Viděl. Ale potřebuji... Máte tu prohrátu. Máte někoho do vás dána žera. Tak mě zabijte. Zabijte mě, ne? Neuchce střílet, tak to. Neuchce střílet. Já se nechám zabít. Tady od Toreta. Zabij mě, teda. Považ se. Věc nazývat bez stupenky. Potřebuji dát stupenku, pak můžu říct. Potřebuji znova zabít, znova. Ahoj Toreto, jsem za tebou. Co ty na to? Tak se nenech zabít pořád, ne? A Ne. toho videa jako zbývá. Dobrý, nepotřebuji zabít. Jak jsem dostal meč? Braňte se, už útočí. Víš si zase to. Ne. Fuj. Nechce zpátky to vidláko. Pál. On tady píše, je tu nějaký admin, on nezná Skerneta. Nějaký nováček, ne? Ne, nováček ne. No asi jo, no. Kdo mě killuje? Ten. Snažte se trochu. My se nemůžeme snažit, to nejde. Takže lidi, je to jasný, kdo vyhraje, vyhrajou modří a pomalu začínáme končit, takže se odpojíme z arény. Tak druhý teda. A tak čau.